Vážení cestující, osobní vlak číslo 88 14 3 S7 společnosti České dráhy ze směru Český Brod svěděl první nástupiště jižní část. Vlak dále pokračuje na osobní vlak číslo 10 444 3 S7 společnosti České dráhy ve směru Kamaštejn a Dolní. Pravidelný odvoz 6 hodin 50 1 minut. Stanice Praha Hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 88 14 3 S7 společnosti České dráhy ze směru Český Brod přijel první nástupiště jižní část. Vlak dále pokračuje ve směru Karlštejn a Berlín. Pravidelný odvoz 6 hodin 50 1 minut. Prosím, ukončit nástup. Vlak